Tak tohle toho jsem si nikdy nevšimnul. 2 až 3 hodiny za 50 korun, 0 až 2 hodiny zdarma. Fair price. Tady koukám, že to mám lehce odřený. Ale jinak ten dekor, ten se mi fakt líbí. Skvělá věc u bezklíčového zamykání. A je zamknuto. Zdarec. Já jsem rozpařený líba a tohle je moje oktávka. Nás se ptáte, proč rozpařený? No, protože jdu z bazénu, kde jsem uplaval celých asi 500 nebo 600 metrů a hrozně mě to nebaví. Ale jsem rád, že jsem šel. Protože je potřeba se hejbat a jelikož mě poslední dobou docela bolí noha, tak tohle je aspoň nějaký low impact pohyb. Na tomhletom kanále se chci věnovat téhletý oktávce. Možná se ptáte proč, dneska je trendy elektro, Tesla. Nicméně asi myslím, že i pořád auta do 10 let stáří, 6, 7, 8, mají pořád jako místo a v momentě, kdy většina lidí jezdí průměrně nějakých 17 let starým autem, tak si myslím, že tohleto auto je vlastně jako docela nový. Takže bych se na tomhle kanále na něj chtěl podívat a pokud by vás něco napadlo, co byste chtěli vědět, tak mi dejte vědět dolů do komentářů a buď uděláme nějaký třeba Q&A, nebo o tom natočím prostě samostatný video a prostě to bude for fun. Tak a teďka se jdeme podívat, proč se mi líbí interiér tohohle auta. Kufr jako kráva, 610 litrů. Rolovací, sundávací roletka, osvícení kufru, zároveň taky jako baterka. Jeden háček, druhý háček, třetí háček, čtvrtý háček, síťový program a podobně, 12V zásuvka a sklápění sedadla pěkně z kufru. Naprosto vzadu si taky moc lidí stěžovat nemůže. Nebo takhle. Může, ale nebylo by to fér. Je, hele, ní voda. Loketní opěrka se držákama na 3 nápoje. Krásně tady díra na lyže, sedadla dělený 60×40. Izofixy, dětský sedačky, všechno tady je, držák, háček, zadní okýnka v elektrice. Toho místa na nohy sedím za sebou, je tady opravdu hodně. Krásné kapsy. Co se mně líbí, je ambientní osvětlení, který aktuálně teda nefunguje, protože není tma. Výdechy, tady kdyby někdo chtěl kouřit, nebo třeba děti na hračky, na drobáky. Tohle to se mně ještě líbí. Jedno světlo, druhý světlo, dá se ovládat i ze předu. Jo, musím říct, že tady si jako dokážu představit dlouhou cestu. Místa nad hlavou mám takhle, to měřím 178 centiáků. Takže když by někdo měřil 185, tak si myslím, taky vejde úplně v pohodě. Zároveň musím říct, že se mně líbí design těch sedaček. Jednak ten materiál je hodně příjemný. To jsem úplně nechtěl. Tak. A jako líbí se mně na mat je to příjemný, i designově je to příjemný. A musím říct, že se to docela dobře čistí.
protože na přední sedačce jsem teďka v sobotu asi o půlnoci mrsal čokoládu a když jsem jel potom v pondělí do práce, tak jsem zjistil, že mám tu čokoládu na sedačce. Nicméně jsem to rychle vyčistil. Kdybyste chtěli vidět, jak čistit správně auto, tak mě to napište taky dolů do komentářů a já o tom někdy natočím video, protože jsem si jako sám jsem si dřív myslel, že umím mít auto a zjistil jsem, že neumím a pořád to neumím 100%, ale vím o tom mnohem víc, než kolik jsem o tom věděl předtím a i tak co se týče chemie a podobně. Takže pokud byste k tomu chtěli něco říct, tak mě to napište dolů. A dejte když tak like, subscribe a napište mě případně, co by se vám líbilo. A teďka jdeme dopředu na místo pána vozu. Pokud teda zrovna nepiju. Co se děje hodně zřídka. It's good to be home. Já jsem až donedávna jezdil starou Corolou z 99. Takže když jsem si koupil tohle auto, tak to pro mě bylo jako posun ne o 20 let vpřed, ale o 100 let vpřed. Protože to, kam ty auta došly, samozřejmě se mezi tím jezdili jako novějšíma autama a podobně, ale kam ty auta došly, tak jako líbí se mě to a baví mě to. Takže vám ukážu, co mě na tomhleto autě jako fakt baví, co se týče tady toho interiéru. Relativně slušně velká přihrádka, kde mám sluchátka na koncerty. Ale tady se dá dát SDčko, zámek airbagu a přihrádka je klimatizovaná, což se hodí pro léto. Úplně to nemrzne, ale špatný to není. Tady praktická přihrádka, která je taky osvětlená, hele, já tady mám sous globusu. Vozím si tady kablíky pro připojení Android Auto, protože bohužel tady to jde jenom přes kabel. Fajn jsou tyhle ty dva držáky na drinky a tohle je úplně skvělý pomocník na mobil, na drobáky nebo na žetonky do košíčku a na klíče od auta. Co se mně nelíbí naopak, tak je tahle ta lišta. Ona teda na pohled vypadá pěkně, ale hodně rychle se poškrábe. A ta lišta a celkově ten infotainment na videu vypadá mnohem hůř, mnohem víc špinavě, než to, jak je to ve skutečnosti. Takže kdyby to bylo nějaký matný, bylo by to fajn. Není to nic special, ale potěší to, zvlášť když to není ve všech autech. Tohle je naprosto ideální, třeba když se člověk chce šťourat v nose, anebo si třeba vyndat něco z voka. Dál, jak už jsem říkal, světýlka jedno druhý, osvětlení celého auta. Tady bude asi handsfree, na braille přihrádka, kam jsem si dal ubrousek na leštění brailí. A to jste věděli, že takováhle mikrotenová utěrka stojí třeba 150 až 200. To je docela slušná pálka, ale pořád je to levnější než poškrábaný braille od papírových utěrek. Kdybyste chtěli vidět, co všechno vozím v autě a proč to vozím, tak mě to napište dolů do komentářů a já o tom možná natočím video. V předchozích autech jsem měl problém s pitím, když jsem si bral třeba v létě 1,5 litru flašku, tak jsem ji musel mít na sedačce, což tady u Oktávky Simply Clever, prostě velká kapsa a vejde se tam magnéska krásně 1,5 litru i s bublinkama. To je super, to chválím. Co mě baví, je tohleto samozatmavovací zrcátko, bych to tak nazval. A když to někdo šajní ke mně ze zádu, tak tady se to neodráží a je to v podstatě, je vidět světla, ale není
není vidět, jako neoslovňuje to člověka. A jelikož jsme si řekli, že tohleto auto má bezklíčový zamykání, tím pádem se startuje i tímhletím čudlem. Zmáčknu spojku, zmáčknu čudl a auto krásně běží. Můj trojhmat, teďka hlavně v zimě, je vypnout start-stop. Klimatizaci mám obvykle puštěnou na 22 stupňů, takže ta jede standardně, tu nemívám vypnutou. Takže mačkám tady si zapínám výhřev přední sedačky a tady si pouštím rádio. Přes Bluetooth se mě to propojí s mobilem a poslouchám si nějaký podcasty nebo písničky. Musím říct, že po usazení za tenhle ten volant, který je jako pěkně džubkovaný, tohle to se mně líbí, třeba. Tady ovládání na volantu, já tady mám nastavenou teplotu oleje, spotřebu, tady nějaká dlouhodobá dojezd, doba jízdy a podobně, kolik jsem toho dneska ujel za poslední jízdu. Ale standardně to mívám na té teplotě oleje. Hele, budíky jsou fajn, to se mně líbí. Tempomat klasický, není tady adaptivní bohužel. Senzory jsou vzadu, vepředu žádný nejsou a kamera vzadu taky není. Nicméně tohle je výbava style, ale u Škodovky je to tak, že si člověk jako opravdu mohl navolit nejlepší motor a nejhorší výbavu. Nebo prostě jako různé kombinace, které by vás nenapadly, že si koupíte auto za 900 000, dáte si tam skoro všechno a pak potom tomu prostě bude něco chybět, ale nějaký úplně nesmysl. Co je super, tak je automatický světla. Protože musím říct, že tady fungují hodně dobře, že některé auta třeba ještě nesvítějí nebo ještě svítějí a tady u Škodovky to funguje fakt dobře, poznáte to podle toho zeleného světýlka, co tam svítí a taky podle těch dvou bludiček, který krásně osvětlujou ten prostor. Takže když člověk jede ve tmě, tak úplně jako tady všechno vidí. Zároveň jsou osvětlené nohy, co třeba tady 12V zásuvka a vypadá to, že by tady mohl být zapalovač. Ale není. Je to prázdný. Tak. Musím říct, že celkově ten interiér jako je fakt dobrý, jo. Loketní opěrka, fajn. Líbí se mně to, kvalita zpracování je, řekl bych, slušná a i z toho auta je dobrý výhled. Takže musím říct, že jsem celkem spokojený s tou koupí. Dejte mě vědět, co byste chtěli vidět a co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, mě řekněte, abych na tom zapracoval. Určitě tam bude, že šustí bunda. Ano, to se omlouvám. A co by se vám líbilo? Co byste chtěli vidět? Chtěl bych natočit video. Nějakou spotřebu. Třeba na nějakým rovném úseku dálnice nebo rychlostní silnice. Třeba při 90, při 110, při 130. Co se mi líbí na exteriéru auta. Co tam mám, jaký mám pneumatiky, jaký kola. A co bych třeba i jako doporučil. Chtěl jsem natočit, jak se s tím autem prostě žije. Jo. Co se mě na tom líbí. Vyhřejvaný čelní sklo. Dokud jsem ho neměl, tak jsem nevěděl, že ho potřebuju. Takže to je pecka za mě. No, takže budu rád za like, subscribe, komentář. Prostě všechno, když to znáte. Tak se mějte a já, jak jsem tady procházel, co tady mám, tak jsem našel, že tady mám lístek z čistírny, kde mám kalhoty. A úplně jsem na to zapomněl a měl jsem si je vyzvednout už před 3 týdnama. Takže tam jedu teďka, mám na to 4 hodinky, tak to stíhám. Tak se mějte a budu se těšit u příštího videa. Tak čus.
Stihnul.